Výborně, držíte se všichni, tak vy se musíte chytnout tam nakonec, běžte takhle nakonec, tam je konec hada, tam ty holky, ty princezny jsou úplně na konci. Tak pojďte, dívejte, takhle, holky, pojďte sem ještě, pojďte takhle, tak dobře, tady se chytěte, tak tady princezny, výborně, tak holky, kluci, vy se připravte a táto, vy se chytěte tady teda kluci, táto mámy, prosím vás, vy nám udělejte tunely, ať můžeme projíždět tunelama. Udělejte tunely, ať můžeme předvést ty masky, které tady máte. Toto si tady polož, já ti to položím tady, pak si to vezmeš, jo? Takže, pane písničko, nachystej se a můžeš to pustit a tátové mámy nám budou, jo, výborně, dělat tunely. No udělejte tunel, také, výborně, to je ono, ale potřebovali byste těch tunelů víc.